Tento rok sa zdá, aj na základe toho, čo vysielame v Jojke, že medvedov je na Slovensku čoraz viac, že číhajú za každým druhým stromom, že jednoducho, že sú premnožené. Lenže výskum českých vedcov ukazuje niečo úplne iné. Čo o tom sa porozprávame s jedným zo spoluautorov toho výskumu, s doktorom Pavlom Hulvom z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Karlovy v Prahe, ktorého tu máme na internetovej linke. Toto je podcast 24, moje meno je Jano Mečiar. Pán Hulva, dobrý deň želáme. Dobrý deň. Tak, čo ten váš výskum ukázal, ako to vyzerá s medveďmi na Slovensku? Takže to je složitá otázka na takovou hodinovou přednášku nebo delší, ale já se budu snažit být stručný, takže asi nejdříve by se mělo říct něco k nějakým základním pojmům, co vlastně byly cíle toho výzkumu, takže co ten výzkum ukázal a co mohl ukázat a co ukázat nemohl. Takže jako první bych možná zmínil, že to, co bylo v titulku podcastu, jestli jsou medvědi přemnožení, tak to vlastně vůbec nebylo cílem té studie a vlastně ani to jsme nějak hodnotit nemohli. A obecně třeba v médiích často se směšují některé pojmy, a to je vlastně velikost populace, růst populace, potom to potenciální přemnožení, pak třeba ty konflikty s člověkem a pak jejich třeba odraz ve veřejném prostoru. A to jsou vlastně úplně jiné otázky, které taky jsou předmětem studia jiných vědních oborů. No a my jsme se hlavně zaměřovali na ten první bod, to znamená, jaká je velikost populace těch medvědů. Takže tady samozřejmě logicky jsou různé metody, o kterých se třeba ještě potom můžeme bavit, a dojdete k nějakému číslu. Takže máte číslo. No a teďka se všichni bychom se měli zamyslet nad tím, že pokud to číslo máme, tak jak vlastně ho dokážeme interpretovat, když dojdeme k číslu třeba 1000 nebo 5000, tak jestli je to hodně nebo málo. Mm-hmm. No a ty přírodovědci samozřejmě se musí držet nějakých přírodovědných metod, které ale bohužel jsou pojmoslovně trošku složité, takže my samozřejmě teda nějakým způsobem zjistíme ten početnost a pak interpretovat ji můžeme jedině v rámci přírodovědných pojmů, to znamená, tam jsou další pojmy, jako je třeba minimální životaschopná velikost populace. To znamená, my to číslo, které dostaneme, nějakým způsobem vztáhneme k tomu, jestli vlastně jakým způsobem v té populaci probíhá třeba genový posun, jak ztrácí genovou variabilitu a tak dále. To bude předmětem té vědecké studie, která tam probíhá. No a k jakému číslu jste teda vlastně dospěli v rámci té studie? Najprv si dajme to číslo, potom vysvětlíme, že jakým způsobem. Dobře. Takže to číslo bylo vlastně něco přes 1000 jedinců s nějakým samozřejmě rozptylem nebo s nějakým intervalem věrohodnosti. No ale samozřejmě v té tiskové zprávě, kterou jsme uvolňovali, já jsem hnedka za to připisoval, že vlastně zatím teda není možné to stáhnout k té předchozí studii, se kterou je to často srovnávané. Protože tady už se dostáváme k tomu druhému parametru, který se často diskutuje, a to je růst té populace. No a ten bychom mohli vlastně stanovit jenom srovnáním s tou předchozí populací, teda s tou předchozí prací, jenomže bohužel vlastně obě ty studie zatím nebyly publikované, nedá se to úplně přesně zreplikovat, takže ty navíc metody se nějakým způsobem vyvíjejí v té vědě, takže zatím ta obě čísla nejsou srovnatelná. Já se k tomu ještě dostanu. Ta předcházející studie... Ale je důležitá jedna věc, že vlastně mezi těmi dvěmi studiemi proběhl poměrně krátký časový úsek, vlastně 5 let, 13, 14, 19, 21. A tady zase, když se podíváme do těch médií, někdo očekává vlastně velmi nerealisticky vysoký nárůst. Třeba některé ty články třeba zmiňují třeba jako předpoklad třeba 20% nárůstu. A vemte si, že třeba lidská populace, která roste extrémně rychle, tak má nárůst třeba 1% za rok. Jo, takže až my ty srovnáme ty metodiky těch dvou studií, tak zase dá se předpokládat, asi pokud tam nějaký růst najdeme, tak nějaký realistický v rámci takového čísla, které je běžné třeba u populací savců, to jsou třeba procenta za rok. Vím, se to zdá málo, ale ona ta exponenciální funkce dokáže hodně. A těch 20% to by znamenalo, že za 5 let se populace zdvojnásobí a za 100 let by bylo na Slovensku 1 000 000 medvědů, to není moc realistické. Přesně, jakým způsobem se robil ten výzkum, ten, ktorý ste robili vy, teraz ten najnovší? Takže ten výzkum samozřejmě probíhal nejdříve v terénu, to znamená probíhal samozřejmě ve spolupráci se štátnou ochranou
prírody Slovenskej republiky. Jejich zaměstnanci sbírali ty zejména neinvazivní vzorky v terénu, to znamená vzorky trusu, srsti, ale samozřejmě do té studie jdou i vzorky tkání, třeba z těch zvířat sražených na silnici a tak dále. No a potom ty vzorky jsou zpracovány v laboratoři, aplikují se tam mikrosatelitové markery, to jsou takové velmi rychle se vyvíjející části genomu, které asi posluchači znají třeba z těch různých kriminálek, dělá se podle toho třeba individuální identifikace i u lidí. No a potom jsme použili také genetický marker na určení pohlaví, aby se dalo zjistit, jestli šlo o samce nebo o samici. No a tato data se získají. Samozřejmě ta data z těch neinvazivních vzorků, ta DNA je do určité míry poškozená, takže tam potom následují nějaké procedury vlastně filtrování kvality dat, které ale probíhají pod nějakou statistickou kontrolou, se snažíme dostat na nějaké hodnoty určitých parametrů, to asi nebudu zabíhat do detailu. No a potom vlastně se určí identity, to znamená určí se, s jakou frekvencí tam zjistíme v nějakém časovém úseku toho a stejného jedince. A podle toho vlastně, jak často se znovu nalézají v tom datasetu ty stejní jedinci, tak potom probíhá nějaké matematické modelování a modeluje se vlastně velikost té populace. No, presne na to som sa chcel spýtať, že ťažko predpokladať, že zozbierate vzorky alebo dostanete sa k vzorkám od každého jedného medveďa, ktorý sa potuluje po Slovensku. Jakým spôsobom sa potom na základe tých vzoriek, ktoré sú k dispozícii, dospeje k nejakému číslu, že tých medveďov by mohlo byť, ako ste hovorili, čosi viac ako 1000? Áno, a to práve je tá metóda, ktorá sa označuje ako capture mark recapture, to znamená teda odchyt, označení a znovu odchyt v tom datasetu. Ono to je taková oblíbená ekologická metoda, třeba se používá, když se kroužkují ptáci, tak to je podobný princip. Takže tam skutečně se jedná o nějakou statistiku, že s jakou frekvencí máte tam třeba dvojnásobné, trojnásobné, vícenásobné odchyty, tak podle toho vlastně vzniká ten model. Trošku se to dá přirovnat, třeba kdybyste měli osudí, kde se losují nějaká čísla, vždycky byste vytáhl to číslo, ale nenechal byste si ho, vrátil byste ho tam. Takže když budete mít třeba 10 čísel, tak budete pořád tahat ty stejné. Když budete mít milion čísel, tak ta pravděpodobnost, že byste znovu vytáhl to stejné, je velmi malá. No a takže podle těch pravděpodobností se provádí prostě to statistické modelování, je to už trošku jako komplikovanější statistická procedúra. No, dalo by sa to vraj ešte trošičku spresniť, keby sa využili, ja neviem, satelitné technológie? Samozrejme, do určité míry ten projekt, samozrejme, nebo ten náš projekt, jenom veľká, jenom malá súčasť vlastne dalších vedeckých aktivít, samozrejme na Slovensku. Takže i tá metóda, ktorou používame, má nejaké predpoklady, napríklad, že tá populácia je uzavřená a že ty jedinci se tam více méně pohybují náhodně. To samozřejmě nikdy ty předpoklady nejsou splněné stoprocentně. To se potom diskutuje v nějakých těch složitých diskuzích těch vědeckých článků. Nicméně ta představa třeba o tom, jak se ta zvířata pohybují podle té satelitní telemetrie, tak ty může zase zpřesnit ten model. Jsou určitě varianty těch modelů, které právě pracují i s těmi nějakými geografickými daty. A tohle se určitě dá použít. Takže do budoucna je to v plánu. Viem, že tá metóda, ktorú ste použili, je relatívne nová, tuším z roku 2012, ak sa nemýlim, alebo vtedy ju predstavili, alebo zverejnili. Kto ju vymyslel, alebo odkiaľ pochádza? No táhle tá metóda je vlastne veľmi stará, jak som říkal, že používa sa třeba i v ekologii nejaké jednoduché značenie a odchytávanie tých zvířat, takže tá je veľmi stará, ale samozrejme tá celá procedura má spoustu různých částí. A tady, když zmiňujete ten rok 2012, tak já jsem tuším v nějakém rozhovoru zmiňoval takový dost důležitý, takovou důležitou součást té metodiky, a to je vlastně to určení těch identit. A tam je to zase statisticky trošku jako komplikované. No, se jde o to, nějakým způsobem se vyrovnat se statistickou chybou prvního a druhého typu. Já se třeba pokusím vysvětlit, pokud byste třeba určovali jedince na základě nějakých třeba kamerových záznamů, nějaká bezpečnostní složka by měla fotky z veřejného prostranství a chtěla by spočítat, kolik se tam pohybuje lidí, tak samozřejmě problém bude ten, že vy třeba máte 10 fotek jednoho člověka, ale ty fotky nejsou úplně stejné, jsou třeba z různého úhlu. Takže vy, když to bude nějaká ta umělá inteligence hodnotit, tak musíte tam nastavit vlastně
nějakou hranici vlastně nepodobnosti, kdy to ještě vlastně zařadí pod toho jednoho člověka, protože jinak byste z jednoho člověka udělali 10 lidí, kdybyste vzali, že prostě je to z jiného úhlu, ta fotka vypadá jinak, je to jiný člověk. Takže něco podobného se řeší vlastně v případě těch genetických profilů, že vy vlastně nemůžete, tam se hodnotí takzvané mismatche, to znamená nezhody mezi těmi profily, a vzhledem k tomu, že ta DNA je poškozená, tak samozřejmě v každém tom vzorku vám vypadne třeba jeden, dva nebo tři ty mikrosatelity. A teď jde o to prostě, jak nastavit tuhle tu hodnotu. No a my jsme použili takovouhle metodu, která se jmenuje teda AllMatch, mimochodem, která vlastně nějakým způsobem dospěla k číslu vlastně dva mismatche. A srovnával jsem to s tou předchozí studií, která použila jeden mismatch. Kdybychom na ty naše data použili vlastně ten jeden mismatch, tak zhruba o 200 zvířat nadhodnotíme ten počet. Já samozřejmě ty data z té předchozí studie jsem neměl k dispozici, takže nevím, jak vypadá. Takže to jsou nějaké statistické ale detaily, které potom se řeší v rámci těch vědeckých studií a které příliš právě nesouvisí zase s těma dalšíma otázkama, třeba jestli ty medvědi jsou přemnožení, nebo jak často teda interagují s člověkem, protože to jsou trochu jiné otázky, které už spadají třeba do etologie, případně dalších vědních disciplín. Ešte natíska sa možno ďalšia otázka. Myslím, že aj naši polovníci tam namietajú, že nie je jasné, že na akej ploche sa vlastne, alebo v akých oblastiach sa vlastne zbierali tie vzorky. Samozrejme, to je veľmi zase dôležitá vec, pretože třeba, když bychom se bavili o tom populačním růstu, tak ten môže probíhať rôznym spôsobem. Môže probíhať třeba rozšiřováním areálu, že ten druh, třeba ten medvěd vlastne obsazuje další areály, anebo môže probíhať vlastne zvyšováním populační hustoty. Jo, a to zvyšování populační hustoty, to bychom v těch datech viděli. My třeba máme větší frekvenci těch zpětných záchytů, než byla v té předchozí studii. Takže to není úplně pravděpodobné. Ale co se týče třeba jiných oblastí, kde ten medvěd potenciálně, které by mohl osídlovat, tak to zase je předmětem zkoumání. Když se dodáme ty vzorky do mapy, tak to vypadá relativně podobně jako ta předchozí studie. Ty datasety jsou jako hodně podobné. Ale samozřejmě bude předmětem jako podrobné diskuze v té vědecké práci, jestli třeba některé oblasti nemohly být, jak vlastně vypadal ten růst toho areálu oproti třeba té předchozí studii. Tam je ale výhoda, že to se dá v podstatě hodně dobře ověřit i bez genetiky, třeba daty z fotopastí. Prostě pokud tam medvěd nebyl v nějaké oblasti, objevil se tam prostě nově za těch 5 let, tak se to dá snadno zjistit třeba daty z fotopastí. Pokud roste populační hustota, tak je to horší třeba s těma přímýma pozorováníma, protože třeba ty medvědy individuálně neodlišíte třeba podle těch fotografií. Ďalšia vec je, alebo ďalšia výhrada, ak by som to tak mohol označiť, je, že sa vraj vzorky zbierali na jeseň a v zime, keď teda medvedi už chystajú spať alebo už spia. No tak tam je potřeba zmínit, že ta jeseň, ten podzim, je to vlastně široký pojem, že vlastně v tom září, říjnu, v septembri, v oktobri, tam je v podstatě ještě u těch medvědů to období právě té veliké aktivity, té hyperfágie takzvané, kde on se vlastně snaží se vykrmit co nejvíc před tou hibernací. Takže to je vlastně období, které je velmi vhodné pro sběr těch vzorků. Ale potom samozřejmě, jak se ochlazuje, tak ty medvědi začínají hibernovat. Takže určitě tam ke konci toho roku a v zimě bylo menší množství těch vzorků, ale nebylo nulové, protože samozřejmě medvědi mohou aktivovat i v zimě. Dost to závisí na počasí. Prostě když je obleva, tak ten medvěd může aktivovat, nebo pokud je třeba vyrušován. My jsme měli případ třeba v Beskydech medvěda, který aktivoval v zimě, běhal po sněhu, lovil třeba laně. Takže je to nějaká statistika, ale určitě ten počet vzorků v zimě byl teda nízký, ale nebyl nulový. Čiže berie sa pri vyhodnocovaní tých získaných výsledkov, alebo teda pri tom, ako sa dopracujete k nejakému výsledku, aj tento fakt, že kedy sa tie vzorky zbierali, že v akom období, keďže teoreticky by tá aktivita tých medveďov malo smerom k zime pomaličky klesať, tým pádom by malo byť aj tých vzoriek menej? Áno, tam sa pracuje s takzvanou časově uzavřenou populací, to znamená vlastne bereme takový časový úsek, vlastně, který se vyhýbá tomu přírůstku vlastně během reprodukce. Takže je to vlastně směřované do toho léta, podzimu a snažíme se, abychom tam teda neměli ta mláďata z toho daného roku. A samozřejmě potom ještě na konci by se měla teda odečíst, měl by to být vlastně ten takzvaný zimní stav. Jo, měli by se vlastně odečíst i ta
mortalita, což zase je to složité, že v té předchozí práci já to úplně nedovedu posoudit, že ještě teda není publikované, takže tam pravděpodobně ještě ta mortalita vlastně není teda odečtená, takže my se to budeme muset sladit, tu metodiku, abychom prostě odečetli ještě tu mortalitu, ke které došlo, tu úmrtnost, ke které došlo během toho roku. Vy jste to už několikrát naznačili, ta práce, poviem to veľmi laicky, akože ešte nie je oficiálna ten váš výskum, lebo ešte neprešiel recenziami, to nebola zverejnená kompletná. Čo všetko to obnáša, kým sa to vôbec zoficiálni, kým to naozaj budete môcť povedať? Áno, na Slovensku je v tejto chvíli 1024 medveďov. Príklad, hovorím. Dobře, tak tam jenom ešte by sa dalo predeslať, že vieda nemá žiadne absolútne pravdy. To má jenom třeba církev nebo politika, vědci mají hypotézy, takže všechno jenom hypotéza, i když je to publikované. Ale samozřejmě ta věda má ty nástroje velmi pečlivé, prostě jak teda zajistit, aby to bylo co nejobjektivnější. A to je právě ty recenzní řízení v těch mezinárodních časopisech, kdy teda odborníci vlastně anonymně hodnotí tu práci. Všechny její náležitosti. Samozřejmě ta práce musí mít přesnou metodiku, která, co je nejdůležitější, musí být přesně zreplikovatelná. Takže dnes je velký důraz kladen na to, aby všechna ta primární data byla zveřejněna, aby to kdokoliv mohl přepočítat po vás. Musí samozřejmě být odkazy na literaturu, musí tam být diskuze, která to nějak uvádí do souvislosti s těmi už známými fakty. A samozřejmě v té vědě existují, je to podobně jako ve sportu, že jsou soutěže různé úrovně, tak jsou i články. Jsou časopisy teda různé vědecké úrovně. K tomu máme vědní obor, který se jmenuje scientometrie a který pracuje s takovými čísly, jako třeba impact faktor, to je nějaké číslo, které hodnotí vlastně, jak často citují vědci potom články uveřejněné v tom časopise. Takže to je taková standardní procedura, která probíhá ve všech vědních oborech. A dá sa odhadnúť, kedy by tie definitívne výsledky, kedy by to malo prejsť tými recenziami a bude to už oficiálne zverejnené? No tam je takový mezistupeň, my samozřejmě odevzdáme, budeme se snažit co nejdříve odevzdat tu studii teda zadavateli, to je štátná ochrana přírody, to už bude studie s, vlastně se všemi podrobnostmi, ale nebude samozřejmě publikovaná teda v tom vědeckém časopise. No a co se týče potom toho recenzního řízení, samozřejmě my bychom teda rádi udělali srovnání s těmi staršími daty, což by zase trvalo déle, že to bylo asi ideální, protože teď je to zatížené velikou nějakou nejistotou právě danou rozdílnou metodologií. Ideální by bylo sladit ty metody u obou těch datasetů tak, aby to bylo přímo srovnatelné. Pak bychom mnohem lépe teda mohli stanovit ty trendy, ten nárůst nebo pokles té populace. A to by samozřejmě zabralo ještě dlouhou dobu, že bychom museli zpracovat ta data, vlastně, která zatím nemáme. A jinak obecně se dá říct, že to recenzní řízení trvá většinou velmi dlouho, no, trvá měsíce, klidně se může stát, že to je rok, vy pošlete do časopisu, 3 měsíce probíhají recenze, pak vám to pošlou zpátky, vy to musíte přepracovat, trvá vám to zase několik měsíců a tak dále, takže záleží, jak se prostě zadaří, jak moc velké změny ty recenzenti navrhnou. Ale to je zase úplně obecná věc, která probíhá v celé vědě, že ten publikační proces je relativně pomalý, ale zase ta kvalita těch výstupů je potom vysoká a dá se třeba o ně opřít. Takže takhle bych to zmínil. Jasné, no vraťme se k tým medveďom. Hovorím, tak berme do úvahy, že vy máte nějaké predbežné výsledky, predchádzajúca štúdia ukázala niečo. Hovorili ste, že sa to nedá celkom presne porovnávať, ale ja ako teda laik si trúfnem, tak dajme tomu, že špekulovať, že tie výsledky naznačujú aj to porovnanie, že tých medveďov na Slovensku nejako dramaticky nepribudlo. Dá sa to možno takto interpretovať? Áno, to si myslím, že ako realistický popis, že vlastne ty data z obou těch studií vypadají velmi podobně. Jo, a samozřejmě, že každá metoda má své pro a proti, že i ta genetická metoda má nějaké nevýhody, takže například to, že pokud tam budete mít nějakou oblast, kde ty medvědi se budou vyskytovat, vy nebudete mít žádné vzorky. Pokud by celá východoslovenská nížina byla prostě kolonizovaná medvědy a my bychom o tom nevěděli, tak by to samozřejmě představilo nějaké zkreslení. Na druhou stranu, jak jsem naznačoval, že to asi není moc pravděpodobné, protože
tam bychom se třeba o tom dozvěděli i z fotopastí a z jiných zdrojů, než jenom ta genetika. Jo, ale samozřejmě i ty, potom ta analýza těch prostorových dát, která zatím prostě neproběhla, protože to zase je pracné, musíte dělat nějaké biogeografické modely, tak samozřejmě na té se taky pracuje, nebo bude se na ní pracovat a předpokládám, že zase nám ještě přesněji srovná ty dvě práce. Mm-hmm. Ale to zase souvisí s tím, jak jsem naznačoval, že třeba když se podíváte na grafy růstu lidské populace, tak to je velmi dramatické. Mluví se o před 100 lety byly 2 miliardy, dneska je 8 miliard a ten růst je třeba kolem 1% ročně. Jo, a stejně to udělá takový dramatický nárůst. Takže za těch 5 let nebo kolik, nebo 6, kdy ty dvě studie proběhly, tak asi není úplně realistické čekat nějaký teda obrovský nárůst, jo, protože ta exponenciála se v té přírodě málo kdy vyskytuje. Oni si lidi na ně nějak asi zvykli během toho covidu, ale opravdu ten medvěd není teda virus, takže to není moc realistické tenhle nárůst. Čiže biologicky by to nebylo možné, jediné, že by sa tie medvede stiahli, ja neviem, od niekiaľ z Polska, alebo neviem, z Ukrajiny, alebo z okolitých krajín, ale... Samozřejmě, že určitá fluktuace té populační hustoty je možná, zejména třeba lokálně, to zase souvisí s tím třeba, kde je dostupná potrava. Ty medvědi určitě jsou to inteligentní zvířata, takže naučí se využívat zemědělské plodiny a tak dále. Takže lokálně ano, ale ta celá populace, tam si myslím, že ten dramatický nárůst nějaký není příliš pravděpodobný. A tady už se dostáváme k tomu, že spíš ty problémy, zase do toho je potřeba vzít ještě na pomoc teda tu vědeckou disciplínu etologii. Tam zřejmě jo, to prostorové chování, ty interakce s člověkem budou hodně ovlivněny právě těmihle složitými věcmi. No, na toto som sa práve chcel spýtať, ak teda opustíme tie štatistické metódy a všetko, že ako vy si myslíte, že čím by bolo možné vysvetliť práve ten zdanlivý, nazvime to, náraz počtu kontaktov medveďov s ľuďmi? No zase je to složitá otázka, na ktorú teda už ja nejsem úplne odborník. To predesílám, že proste třeba tahle ta data jako neanalyzujú, ale pokusím sa naznačiť samozrejme. Když máte pravděpodobnost nějaké interakce, setkání teda toho člověka s tím medvědem, tak to samozřejmě závisí na hodně faktorů. Zaprvé je to teda chování těch medvědů, nakolik oni se prostě mění a učí se, vlastně přizpůsobují se tomu těm změnám, ke kterým v té krajině dochází. Určitě toho jsou schopni a určitě se to hodně studuje, jakým způsobem třeba si přivykají na ten lidský faktor. No a další věc je vlastně to chování těch lidí. A to je jako další věc, že skutečně třeba to období od těch 50. let se nazývá v té ekologii velká akcelerace, protože se zrychlují vlastně všechny parametry vývoje lidské společnosti, to znamená třeba množství silnic, osobní doprava, frekvence turismu a tak dále. Jo, takže když se znamete, že máte nějaké zvíře, které řádově v tisících, pak máte lidskou populaci v milionech, tak nějaká malá změna třeba chování té lidské populace samozřejmě dramaticky ovlivní v pravděpodobnost třeba té interakce. Vemte si třeba jenom covid, když se zavřelo celá řada vlastně třeba obchodů a dalších vlastně služeb, tak potom třeba ten všichni, kdo chodil v přírodě, zaznamenal opravdu dramatický nárůst třeba aktivity lidí v přírodě. Takže to jsou takové věci, které probíhají vlastně velmi intenzivně. Další je něco, čemu vědci říkají observation bias, to znamená nějaké jako zkreslení toho pozorovatele. Že vemte si, že dneska teda všude vede silnice, mnohem víc lidí jo, exponenciálně nebo narůstá prostě množství třeba automobilů, turistů a tak dále. Všichni mají v kapse teda kameru napojenou na internet. A to jsou faktory zase, to už se dostáváme do sféry vlastně sociologie, případně psychologie, které, ale to jsou velmi důležité faktory, které se týkají prostě ochrany přírody. Málo kdo má k dispozici vlastně nějaká primární data, která by analyzoval. A samozřejmě mnohem víc lidí přebírá nějaké informace z toho veřejného prostoru. Takže tady se fakt pohybujeme vlastně na tom, jak odlišit nějaký jako objektivní trend a potom vlastně ten kulturní trend. A je to velmi komplikované a zase potřebuje nějaká data, která ale už jsou spíš teda třeba sociologická, případně psychologická. A samozřejmě statistiky o těch střetech s člověkem existují, ale já třeba, co jsem slyšel
tak třeba ty trendy taky nejsou nějak dramatické, ale to zase je potřeba se obrátit na odborníky, kteří u vás určitě třeba z toho zásahu týmu ta data hromadí, třeba jak časté ty střety jsou. Čiže dá se tak možno laicky povedať, že nie je to o tom, že by medvede prenikali do sveta ľudí, ale ľudia prenikajú do sveta medveďov. No, když se podíváme na všechny ty čísla, tak je to poměrně jako asi rozumné konstatování. Třeba tady profesor českého původu Václav Smil a potom nějaký jeho následovníci třeba počítali biomasu vlastně všeho živého na Zemi. A třeba tato čísla moc lidí si neuvědomuje, že třeba biomasa člověka a jeho domácích zvířat je třeba 96-97% biomasy všech savců. Mm-hmm. To znamená, všechny divocí savci od myší přes netopíry, medvěda až po velryby jsou třeba fakt jednotlivá procenta, jo? 3-4% té biomasy. Takže tato čísla moc jako nenaznačují, že bychom tady měli nějaký dramatický nárůst těch populací, těch divokých zvířat. Všechna čísla spíš ukazují, že spíš teda člověk stále ještě roste jeho populace i jeho nároky třeba se týče na půdu a tak dále. Ty populace těch divokých zvířat klesají. Jo, takže tam určitě v tom, pokud je tam ten psychologický proces, tak určitě jistou část bude hrát ten psychologický je v té projekce, tak jak ji projekce stínu, tak jak ji postuloval vlastně Carl Gustav Jung. A když si to vezmeme ještě, že ten medvěd je skutečně archetyp, jo, to je zase takový pojem z té analytické psychologie, je to vlastně nějaká taková představa z toho kolektivního nevědomí. Všechno názvosloví, když se podíváte na srovnávací mytologii, tak velká část souvisí s medvědem, máme velkou medvědici na obloze, žijeme v západním Palearktu, to je v překladu medvědov a tak dále. Takže v té obrazotvornosti je to skutečně silné téma, je to archetyp a když se ho dotknete, tak to začne nějak jako rezonovat. A taky ta polarizace těch, jakmile někde máte ty vyhraněné odpůrce, zastánce a odpůrce, tak je prostě nabílení, že se bylo dotčeno nějaké hluboké nevědomí, nějaké archetypy. A to tam určitě hraje taky roli v tom, jak je ta diskuze vyhrocena. No, ja sa ešte opäť vrátim k tej vašej metóde. Možno medvede sme už prebrali dostatočne. Viem, že podobným spôsobom teraz, neviem, či pracujete na výskume, alebo ste robili výskum populácií rysa a vlka na Slovensku. Je to tak? Áno, áno. Akým spôsobom, alebo k akým výsledkom ste zatiaľ dospeli? Ešte tá práca prebieha, alebo ako to je? Ano, tam vlastně zase ty laboratorní analýzy už jsou hotové, teďka probíhá nějaké to matematické modelování a tam zase řešíme nějaké statistické záležitosti. V případě toho rysa je to tak, že je to vlastně taková velmi skrytě žijící šelma, je to kočka. Takže obecně těch dat je velmi málo třeba i jiných, co se týče třeba fotopastí, přímých pozorování. Takže i těch genetických vzorků je trochu jako méně u toho medvěda a vlka, tam jsme jako asi mnohem víc v té fázi, kdy ta křivka vlastně se nějakým způsobem už nám jako zalamuje, dokážeme dobře modelovat tu populaci. Tady těch vzorků je méně, ale určitě nějaká jako čísla máme, takže zpracováváme je, taky nějak finalizujeme tu studii. V případě vlka tam zase během té práce přišlo takové překvapení, že u vás teda na Slovensku je karpatská populace, nebo i u nás v Beskydech, ale ukazuje se, že tam dost výrazně proniká ta nížina populace vlastně z Polska, to je populace, která vlastně se z Pobaltí rozšířila do té polské nížiny, dneska se vyskytuje v Polsku, Německu i u nás v České republice a i na Slovensku. To zase bude souviset asi s tím, že ty kvóty na ten odstřel způsobily asi určitý propad v té populaci, který byl teda zaplněn těmi zvířaty z toho Polska. A tím pádem se to jako hůř modeluje. Už to není ta uzavřená populace, takže tam s tím jako matematicky trochu zápasíme, ale zase k nějakým číslům určitě dospějeme a myslím si, že nějaké relevantní údaje k těm vlkům budou také. No, pri těch vlkoch jsem právě čítal, že tam je trošku problém v tom, že to je zvěra, které má velikánské teritorium, že tam je to trošku ještě komplikovanější jako v případě těch medvěděv. Tak do určité míry ano, ty domovské okrsky těch vlků jsou veliké, ale to zase je asi problém všech velkých savců, že v podstatě oni v těch přirozených podmínkách se pohybují na velké ploše. Taky třeba ty subadulti, to znamená teda ty dospívající zvířata, můžou
když si zakládají vlastně svou rodinu, tak se můžou přesunout na velkou vzdálenost. Takže to samozřejmě to je věc, která probíhá asi u všech populací těch velkých savců. Tam si myslím, že tak jako veliký rozdíl není, ale zase se třeba samozřejmě u těchto zvířat liší teritorialita, že vlk je vlastně velmi striktně teritoriální, to medvěd tolik není, takže určité ty rozdíly v nějakých těch populačních parametrech tam jsou, ale taky pak zohledňujeme třeba v těch modelech, které používáme. Kedy můžeme očekávat nějaké předběžné výsledky v případě těchto dalších dvou dravců, rysa a vlka? No tak, jak jsem říkal, v té vědě nejste nikdy hotovi, všechno jsou to jako hypotézy, ale snažíme se to co nejdřív urychlit, aby teda na podzim byly nějaké předběžné výsledky. Jo, ale samozřejmě je to samozřejmě složité. No. Ten vědec není úplně v komfortní pozici, když má prezentovat ty nepublikované výsledky. Na druhou stranu samozřejmě věci také chápou, že některá témata jsou naléhavá, tak samozřejmě i třeba v případě toho covidu se mnohé informace uvolňovaly předtím, třeba než vyšla nějaká vědecká práce, takže tady samozřejmě chápeme třeba, že ten požadavek je takový, takže se budeme snažit vyjít vstříc. Dobre, tak si počkáme teda, čo ukážu nielen výsledky v prípade vlkov a rysov, ale aj tie definitívne výsledky a porovnania predovšetkým s tými predchádzajúcou štúdiou v prípade medveďov a potom budeme môcť dať definitívnu odpoveď na otázku, či sú premnožené na Slovensku medvede alebo nie sú. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Takže také ďakujem za rozhovor. Na shledanou.